Dnes jsem zažil jeden z nejhorších dnů v poslanecké sněmovně. Do čela komise, která má kontrolovat Generální inspekci bezpečnostních sborů, byl zvolen komunista Ondráček, člověk, který byl členem pohotovostního pluku veřejné bezpečnosti, který se podílel na potlačování demonstrací proti komunistickému režimu, člověk, který je přímo zodpovědný, účastnil se perzekucí proti svobodě projevu za komunistické totality. Je to ostudné a donedávna by to pro mě bylo i nepředstavitelné. Ale nejhorší asi není to samotné zvolení pana poslance Ondráčka. To nejhorší na tom byla debata, která dnes v poslanecké sněmovně byla. A to, že Ondráčka hájili a komunismus hájili komunisté, to je logické a nad tím bych se ani nepozastavoval. Ale co tam předváděli někteří poslanci ANO, jak oni relativizovali hrůzy a utrpení za komunismu, jak relativizovali celý ten režim, který vlastně bránil lidem v realizaci jejich přání, jejich tužeb, jejich životu, který brutálně potlačoval svobody, to bylo něco naprosto neskutečného. A srovnávání lidí, kteří se snažili přežít, kteří nějakým způsobem pracovali, něco dělali a museli něco dělat, s těmi, kteří vytvářeli ten tlak, kteří se podílili na těch represích, to je něco naprosto neskutečného. Míra relativizace a míra obhajoby komunistického režimu, která dnes zaznívala v poslanecké sněmovně, neměla nic společného s demokratickou diskuzí. To bylo něco, co překračuje hranice a co bylo jedním slovem odporné. Několikrát jsem možná už v posledních dnech řekl, že se dějí věci, které jsem si před pár lety nedovedl představit. A dnes jsme zas překročili jednu hranici. Jednu hranici toho, co jsem si myslel, že už nezažijí. A je to tady znova. Ještě jednu poznámku k té celé skutečnosti. Komunista Ondráček by nebyl zvolen, pokud by nedostal hlasy hnutí ANO. Taková je matematika v poslanecké sněmovně, tak to prostě vychází. A on ty hlasy dostal. Dostal je proto, že tu funguje koalice mezi ANO, KSČM a SPD. Ale v tomto případě to nebylo potřeba. Nešlo o vládu. Komunisté by stejně podporovali Andreje Babiše a vládu hnutí ANO. Nešlo o nic zásadního. Byl to do jisté míry test politického svědomí klubu hnutí ANO. A v tomto testu neobstáli. Nemuseli volit komunistu Ondráčka, nemuseli volit někoho, kdo je symbolem potlačování svobod za minulého režimu. Nepotřebovali to, nestáli před nějakou osudovou volbou. Ale udělali to proto, že se tady ukazuje nejenom mocenský pakt, mocenská dohoda, ale taky bohužel u části poslanců mentální blízkost.